Aké sú vaše aktuálne emócie po tom výkone? Je to hrozné, ako říkám, som nabitý proste plný emócií, ako teď to na mňa ako doléhá, ale ja říkám, niekto mu to musel tomu Jarovi ako říct tam, ako jo, z toho pódia. A mne mrzí jedno, že sa opravdu ako známe z toho Brna, ako jo, auta ani očekali pred hotelem Holiday, ako my sme tam nikdy přespávali. A když jsem dělal bytový design pro brněnské veletry a výstavy, tak jsem tam jíli, tak jsme se viděli ve foaje tam, jako jo. No, si to pamätá? Já jsem nečekal prostě, že on zrovna první, jako to zmačkej, aniž bych prostě třeba rozpíval, aniž to byla první sloka rozpívala, nebo co. Jo. No dobré, ale zase musíte to rozlišovat, že toto je přece len talent a toto nie je súkromie, že to jinak vás vnímá jako osobnost a nemusíte to tak brát osobně. Mě mrzí jako rad jedno, že jeho vymluva bylo, že byl prostě špatný výběr písničky, jako, co já si jen myslím. To já s ním jako nezdílím, jo, protože ta písnička je pěkná, je hezká, rytmická, tak jak vyspívá Jakub Smolík prostě a já vím, když my jsme to někdy jako hrávali, jako, tak ty to hrajeme i teďko, jako, tak lidi jdou tančit, jako, jo. Je to rytmické, jdou tančit na parket, tak já jsem měl za to, že prostě nic s tím nepokazím, jako, že mi neřekne, že špatný výběr, že je stará, jako, a teď mě řekl, dokonce tam ty leta, jo. Kdybych si tam vybral třeba Hotel California, tak je to úplně stejné, říkám, ten Hotel California je ještě starší, jako, jo. Takže nevím, já jsem tam měl od Elvise Presleyho, měl jsem tam Hotel California a měl jsem tam Cestu do pekel. Tak to bylo, místo dvou jsem měl tři písničky. Jako no. Je chyba v tom Jarovi? Nie vo vás? Ne, ve mně by byla chyba, kdybych to zaspíval falešně, kdybych zapomněl text, jako, nebo úplně, nevím, tam se může stát, přihodit cokoliv. Jako. Mě prostě naštvalo tady tohle, že mě to měl nechat dospívat, protože já si myslím teda za sebe a nechci být kvůli němu arrogantní, že ta písnička nebyla špatně nasazení, všechno bylo jako pěkné, tak mě to měl nechat jako dospívat. Jako, jo. Ale on to má takhle ve zvyku. Mladí prostě zpěváci, zpěvačky přijde na podu, začne, já nevím, první sloka, nebo ani to nespívá a on to hned zmačkne. Teď udělá ten svůj obličej, ten svůj jako ksik, jako, já to nemám rád takové lidi. No, ale zase musíte respektovat, že je to jeho názor a jednoducho může mít jakýkoliv názor, vy máte nějaký jiný názor, takže nemůžete to brát tak osobně. Já jsem mu řekl rovnou, že on, já jsem ho ještě neviděl prostě jako zpívat, jo? Takže na tom pódiu on to musí brát trošičku, já nevím, jestli je tam zpěvák, který má 18 let, anebo jako já, který má 65 jako let, jo? Který je na tom pódiu opravdu jako doma. Jo, mi to prostě, mi pódium nevadí, já jsem pořád mezi těma lidma, zpívám, moderuji a když vám řekne tady tohle jako, a nevím, jestli ho mám nazvat moderátora, muzikanta, to, no, se na mě jako nezlobí, jo, já jsem říkal, no komiň, já už to nebudu komentovat, vůči němu. Co ostatní porodcově, ty vás překvapili? No, tak Marta to zmáčkla, ta de facto, jak bych řekl, vozovka, ta se ho zastala a z jednoho důvodu, že jsem přestal zpívat, jo. Prostě ve mně se to zbouřilo, říkám, tak co se naspíval špatně? On to zmačkal a udělal takový ten svůj obličej, jo. A je to roznak, jo, a on říká, já jsem to zmačkal, protože jste přestal zpívat, jako. Tak je možné, že tam třeba oni, Jakub, jako Marta a ta, jo, že to nemuseli jako zmačknout, ale prostě já jsem takovej, já jsem to nepokazil, že on to zrovna zmačkal, jako. Já nic proti němu nemám, to se stalo poprvé, jako. A já od jeho potkám v Brně, tak já ho nepozdravím. Jste naštvaný na něho? Jsem naštvaný, jako. Já jsem řekl teďka kluku, měli jsme rozhovor, tak jsem řekl, že prostě to je mužský, který už bych chtěl vyměnit tam, jo. Aby prostě, když já mluvím třeba s těma muzikanty, nebo začínají se zpívákama, zpívačkama, tak oni se tam bojí, oni jdou tam ve porotě, Jaroslav, já tam nepůjdu. A je to škoda, jako, jo. Kdyby tam byl možno někdo jiný, tak by presvedčil. A určitě byste postupili, byste určitě? To nevím, jako to je. Skoro asi, jako, no, já si myslím, že kdybych to zaspíval dobře, jako jo, tak možná bych postoupil jako dál, beru svý leta, jako jo. Ale jedno je fakt, že prostě tam třeba, když vemu Jakuba Prachaře, jako jo, prostě šprýmař, jako takhle, jo, a kdyby mě on třeba to zmačkáš nakonec, on si to řekne s takovým úsměvem, bez nějaké arogance, jako no, tak je to starší nebo něco, ale berte to tak ode mě, jo, prostě on to dovede okecat, když to ten Jaroslavík jako ne. Já nevím, on se mi do té porty nehodí. Je to můj osobní názor, prosím vás, jako jo. Ale teraz mě zanevřete na to. Ne, na Bratislavu. Ne, ani na talent, jako. Já jsem to bral takhle, že mě je 65. A já prostě říkám, toto bude moje poslední vystoupení, jako jedno to bylo jako v Praze, jako a písničky, prostě já to mám v repertoáru víc jak 75 skladeb, jako jo. A samozřejmě je to od těch 60. let až po ty 90. jako, ale já nevím, co se v mě stalo, prostě já jsem se zbožil.
A vedel by ste si predstaviť seba aj dokonca vyhrať talent? Že išli ste tam s tým? Zatím, alebo s čím ste sa... Zatím, to říkám fakt upřímne, zatím ako sem nešiel. Ja som šiel vlastne tady s tým, že vystoupím a jelikož zakládame novou jako kapelu, takové trio, jako, jo, budeme prostě klávesi, zpěvák, zpěvačka, ještě saxofon, takže prostě dáme to takhle nějak trošku dohromady a říkám, mě to potěší, když prostě, já nevím, třeba pochválí a pak bych třeba nepostoupil, nevadí. A mě prostě mě vadí ta jeho arogance. Jako. A nejenom mě. Takže mezi muzikantama, tak oni takhle o něm mluví. Aspoň tak u nás na Moravě. A bojí se. No, a bojí se.